muito wysoko. No, to co też koło. On raz zniszczył. Pichu, widział, jak hazi z automa? Pichu? On cię z chobotem cię nabere, kamo, on cię tak siuwa! Ani nie widzę. Kupę nóżkami, bo jaki mali. Furo kope kurwa do hlavy. Jo. Myslím si, že pro toho slona to je způsobem takové vztahy. Ale ten bodat, co mám tyčo vyslí. Já se trošku až to vyvažuje na tom sloně. Udáček. Ne, dobrý. Čestý kamieně, o. No, já v pět dole. Ej ti barabo! Myslím, že on je nemocný, vole. Mám furt kope nohama. Oni to dělají všichni. Jo? Musím mít okopanou hlavu ze zlom. Kde se? On to drtí. Nabere. On je strašně tam v tom teď hrnec. Hmm. A jdeme zpátky. Jo, má nohy. Bolí, že? No jo. A jak to musí být mučí? To mi sedí na hlavě, ale... A ty on je lehký jak pajmu. A do vody si jde, že si to chci vykupit, kurva. Už si mohu ušívat prostě.